Dva mladí muži, kterým učarovalo setkání s hudbou, přesněji s tím, co hudbu vytváří, s hudebními nástroji. Jeden je profesionální hudebník, konkrétně hráč na bicí v symfonickém orchestru, a k výrobě paliček ho dohnala nutnost. Druhý na nástroje, které vyrábí, neumí hrát, ale vztah k hudbě a elektronice ho přivedl k elektrickým houslím, violám a violončelům. Dva rozdílní muži a jejich podobná vášeň či zápal. I obživa. Mou hlavní profesí vlastně není výroba paliček, ale vlastně živím se hraním. Hraju v Janačkově filharmonii Ostrava, učím na Janačkově konzervatoři Ostrava a to přináší nejlepší předpoklady pro to, abych mohl vlastně ty paličky vyrábět, protože se dostávám do kontaktu s těma nejlepšíma nástrojema a můžu si tam ty paličky vyzkoušet, jestli opravdu zní tak, jak mají. Já jsem od malá brnkal na kytaru a potom v pozdějším věku jsem hrál na baskytaru, jsme říkali nějakou kapelu, a právě baskytara byl teda první nástroj, který jsem postavil. Já jsem teda ještě studoval elektroškolu a mým koníčkem byla i vlastně elektronika, která se pohybovala okolo té hudby, takže různé zesilovače, reprobérny, efekty, to mě zajímalo a stavil jsem to. Později, když jsem pak dokončil školu, tak jsem už začal pracovat, ale pořád jsem měl takovou touhu, že bych nějaké ty nástroje chtěl vyrábět. A jednoho dne úplně náhodou jsem našel na internetu právě elektrické housle. Musím říct, že do té doby jsem neměl žádnou zkušenost s smyčcovými nástroji. Nikdy jsem na ně nehrál paradoxně, ani jsem je nedržel v ruce. Ale tak se mi ty housle zalíbily, že jsem se rozhodl, že to vyzkouším, teda postavit ten nástroj. Skoupil jsem v bazoru nějaké staré housle, ty jsem komplet rozebral, oměřil jsem si některé věci, udělal nové tělo a postavil vlastně první housle. To bylo někdy v roce asi 2000. Já teda se pokusím ukázat vám, jak to hraje. Předesílám, že teda hrát neumím, ale aspoň trošičku pro představu. Každá marimbová palička má jako základ polyuretanové jádro gumové, které je různých tvrdostí, což je vlastně takový hlavní faktor pro určení toho výsledného zvuku toho nástroje. A pak je důležité to dřevo, vlastně ten dřík, za který se palička drží, aby byl pevný a pružný. Většinou se používá bukové nebo březové dřevo, někdy taky rattan, že to je hodně, hodně pružné. A pak je důležitá ta omotávka. My používáme vlastně umělé materiály, které dlouho vydrží, mají dlouhou životnost. Dřevo většinou zabrousím a pak ho lakuju v takových speciálních lakovacích válcích na výšku, že ten lak vlastně svévolně stéká a nenechává pak žádné opryskané fleky nebo něco takového. Základní materiál je dřevo. Já používám javorové dřevo, tady z Beskyd. Musím to samozřejmě vytvarovat, udělat to tělo, krk. Potom tady hmatník, ten je z ebenu. Količky se taky používají ebenové. Takže to je ten základ, který tvoří ten nástroj. Potom, když je vlastně slepené celé to tělo, tak dám količky, které drží struny. Potom přijde na řadu zabudování snímaček, které já dávám pod kobylku.
snímače používal piezoelektrické. No, dále je to předzesilovač, který je v nástroji, baterka. Dneska už se to pomalinku rozšiřuje, to moje jméno se pomalinku dostává do povědomí ostatních hráčů a občas se ozve i někdo ze Slovenska nebo i z odlehlejších krajů než jenom českých na výrobu mých paliček. S administrativou a omotávkou vydatně pomáhá i paní Škrlová, mimochodem rovněž hráčka na bicí. Manželé se poznali na konzervatoři. Momentálně čekají druhého potomka. Dělal jsem třeba soubor nástrojů, vlastně dvě housle, violu a cello do Těrchové. Tam hrajou takovou, jak bych řekl, lidovou muziku vlastně v elektrickém podání. Takže opravdu je to široký záběr žánru, kde ty housle nejdou uplatnění. Mm-hmm.